Dalo se mimořádně dosáhlému požáru v Národním parku České Švýcarsko předejít. Jak poznamená tamní krajinu? Jak rychle se dokáže vegetace obrodit? A jaké poučení si z události musíme vzít? Hostem 20 minut, které vysílá radiožurnál a Český rozhlas Plus, je dnes náměstek ministrině životního prostředí Tomáš Tesař za TOP 09. Dobrý den. Dobrý den. Pátým dnem za svůj hasiči v Národním parku České Švýcarsko. Nedalo se předejít tak velkému rozšíření požáru? Eh, jestli se dalo nebo nedalo předejít, to musí říct odborníci. Eh, bohužel ten požár vzniknul v terénu, který je z mého laického pohledu asi nejsložitější k hasení. I ta praxe teďka během těch pár dnů ukázala, že ten zásah v tom území je v drtivé většině možný pouze a výhradně ze zhora do těch roklí, které prostě mají komínový efekt, eh, kde ten oheň dostává dynamiku opravdu dramatickou tak je velmi složité vstupovat v případě toho požáru. Teď jsme slyšeli v předpovědi počasí, že zítra by snad mělo pršet, to asi slyšíte rád. To slyším rád a poslouchám předpověď počasí každý den velmi pečlivě. Jaká opatření je potřeba přijmout, aby se na příště, pokud možno, zabránilo škodám na majetku, myslím, jako ochránit obydlí před požárem? Tak to je obecný problém. Nehoří zdaleka jenom v národním parku Českosaské Švýcarsko, byť samozřejmě tento požár tohoto rozsahu je největší, jaký jsme asi v České republice měli, ale to, že hoří v lese, to, že hoří v tomto suchém počasí, je teď nechci říct standard, ale těch požárů jsou desítky. To určitě hasiči umí říct, my to sledujeme v národních parcích a v každém národním parku každý rok několikrát hoří. Tohle to byla souhra okolností větru, souhra okolností asi místa, ale to, že lidé, a teďka vycházím z premisy, že těch požárů, který zapálí blesk, není tolik, ale to, že lidé prostě v tomto období suchá v lesích, které každý rozumný člověk prostě ví, že by se tam asi s otevřeným ohněm nemělo pracovat. Konec konců lesní zákon zakazuje obecně například kouřit v lesích tak bohužel se najdou pořád lidi, kteří si myslí, že, že tohle to jako není úplně jako potřeba dodržovat. A je tedy jisté, že k požáru došlo kvůli neopatrnosti jednotlivce, nikoli tedy přírodním vlivem? E, jisté musí říct vyšetřovatelé, musí to říct hasiči a policie, prvnoucí, Česká vysvika. republika, proto, Česká policie, protože mm -hmm. nebyla bouřka v tom území minimálně 14 dní, tak se dá téměř s jistotou asi říct, že tím, kdo způsobil požár, byl člověk. A co konkrétně mohlo být příčinou? Podle expertů nemuselo jít o rozdělávání ohničku nebo Odhozen nedopalek, ale v současném suchu třeba stačilo i pohozené sklopry. To neumím posoudit. Asi, asi by stálo za experiment, zda některá dna skleněných láhví jsou schopná zapálit oheň. Nevím. Povězte mi, vy to budete vědět, jak je to vlastně se zákazem vstupu do Národního parku České a Švýcarsko. Včera jsem slyšel, že by měl platit generálně pro celý Národní park, ale to není úplně pravda. Tak úplně původně pan Hejtman prohlásil, že zváží zákaz vstupu do lesa na území celého kraje. Pak došlo jaksi k revokaci tohohle. Toho rozhodnutí, a celkem logicky, protože pršelo v Krušných horách a v plné sezóně zakazovat lidem vstup do lesa, asi není úplně ten nejrozumnější nápad. V současné době je to tak, že zákaz vstupu do toho území, které kontrolují hasiči a, a vymezuje policie České republiky, my jsme se rozhodli, že na zbytku, do zbytku Národního parku nebudeme omezovat vstup. Není proto, není proto důvod. My jsme dneska v situaci, kdy ten požár je. A chci věřit, že to tak zůstane relativně stabilizovaný na tom území. Přesto vítr se trošičku dneska zvedl, takže na některých místech se trošičku ten požár zase obnovil. Ale není to nic dramatického. Velmi pomáhá technika. Chci věřit, že to nejhorší máme za sebou. A pokud mají meteorologové pravdu a přijde dešť, tak to nejhorší do konce týdne bychom měli mít za sebou. To neznamená, že to území za týden je vyřešené. To dohašování a sledování toho území bude trvat týdny ta zkušenost s podobným nebo s druhým největším požárem z dnešního pohledu na Moravě je taková, že minimálně 6 týdnů je potřeba to území hlídat, protože to prohoření do té lesní hrabanky může být hluboké a skutečně jako klidně za 14 dní, za 3 neděle může dojít Znovu, znovu k zahoření. Takže to území nepochybně pro, pro letošní léto je odepsané, co se týká teda možnosti ho navštívit. Nicméně zbytek Národního parku bude normálně přístupný do konce roku. A jak je to v případě lidí, kteří tam mají majetky? Má tam někdo třeba chalupu přímo na tom místě? A tak to tam jiný se To je jiný případ, to, to, to reguluje hasičský sbor a policie. Tam nepochybně mám už informaci, že první lidi se šli podívat, hmm. jak si pod dohledem jaksi hasičů a podobně, tam, kde to riziko není dramatické, tak na prvním místě jsou samozřejmě lidé, kteří v tom území žijí a mají tam majetky. Zpráva Národního parku původně předpokládala, že proti požáru není třeba zasahovat jinak, než hlídat okraje a čekat, že ten střed prostě kontrolovaně vyhoří. Nepředpokládala ale právě, že se změní povětrnostní situace, přijde silný vítr a tak dále. Nemělo by rozhodování v podobných případech být spíš na hasičích než na správcích parku? Tak já si nemyslím, že to bylo tak, že zpráva Národního parku přišla k tomu ohně a řekla, tak to necháme být. Tam u toho hasiči byli. Ke každému požáru v lese samozřejmě hasiči přijdou. Určitě, tak jak jsem říkal, těch, těch požárů na tom území je několik do roka. Já si netroufnu být tím soudcem, kdo by měl dneska říkat, mělo to být tak nebo tak. Určitě tato zkušenost velí do budoucna možná k tomu připo přistupovat s větší opatrností, protože může se podařit tímto způsobem uhasit 10 požárů a ten 11. když přijde nějaký meteorologický jev, tak prostě se může zdramatizovat, to nepochybně ano. Podepsal se na způsobu šíření ohně, to, jakým způsobem se tam dřív hospodařilo, mám pod, nebo na mysli moderní lesnictví, v tom smyslu, že tam vlastně převládala taková monokultura, potom přišla Lamita, Kurovcová, Holiny a tak dále. Víme, co následovalo, čili asi i kvůli tomu se ten oheň šířil rychleji. Tak teď budu mluvit v obecné rovině, hmm. ne o Národním parku Českosaské Švýcarské. já se k němu pak vrátím. V obecné rovině samozřejmě hospodářský les, tak jak ho známe, řekněme ze střední Evropy, který je druhově jaksi velmi úzce omezen. Většinou se jedná o monokultury v nějaké šachovnici stejnověké. Tak jsou pro tu přírodu v nepřirozeném stavu. To, to je fakt. Je to daň za naše hospodaření. Nějak se s tím učíme, učíme pracovat lépe, protože tím lépe myslím teďka nejenom jak si možnost, aby taková, takový les více odolával, odolával ohni, ale i co se týká někde si přínosů hospodářského v tom lese. Ty, ty, ten, ten les, když je vysázen v území, a to vědí lesníci lépe než já, v území, kde není přirozený, tak prostě neprosperuje tak, jak by měl. Takže z obecného pohledu se dá říct, že, že les, který je blíže přirozenému stavu, tak je odolnější a do té odolnosti patří nejenom oheň, ale i kůrovec a podobně. Vrátím se k Českosaskému Švýcarsku, to je území, kde ten les je vysázený, čili bavíme se o původním hospodářském lese. To, že došlo ke kurovcové kalamitě, jak už jsem tady říkal, je dáno tou náchylností toho lesa, čili to je první krok, že ten les jaksi byl rozvrácen touhle s tou první kalamitou, to je ta Kurovcová. No a následně samozřejmě, a teď nechci být špatně interpretován, ale ten, ten oheň, přirozený oheň, ne založený člověkem, je eh, jaksi přirozeným stavem pro ten les. Lesy procházejí stavem, stavem požárů, je to na Aljašce, je to na Sibiři, kde člověk ani není, čili k tomu z tomu dochází. Ten les se s tím umí vypořádat, ten les se umí obnovit nepochybně. A je to něco, co do přírody patří. Ale jsme ve střední Evropě, jsme v území, které je velmi hustě osídleno, čili musíme postupovat trošičku jiným způsobem. Nicméně do budoucna si troufnu říct, že pokud se ten les obnoví v té přirozené podobě, tak jeho odolnost i proti požáru bude výrazně vyšší. Budeme ale muset kvůli globální změně změnit lesnictví? Pokud ano, jak? Tak to by měli říct lesníci, to by měli říct přírodovědci. Samozřejmě dneska za mého života se v České republice oteplilo o dva stupně v průměru. To je dynamika, která je prostě z pohledu přírodovědců a, a klimatologů strašná. Dneska vidíme, když půjdu do Národního parku Krkonoše, tak máme bučiny nad tisíc metrů. To naši dědové a pradědové nepamatují. Čili nepochybně ta příroda reaguje, reaguje způsobem, který je nejefektivnější, a i to je jeden z důvodů, proč bychom měli sledovat, jakým způsobem příroda reaguje. A teď, aby to nevyznělo špatně, ale na tom spáleništi vyroste něco, pokud jak si to necháme přirozenému vývoji, co bude už reagovat na tuto, na tuto, klimatickou změnu. A ta druhová skladba bude určitě jiná, než by byla před 50 nebo 100 lety. By v přírodě nepřekážet. V Národním parku by to tak mělo být. V tom hospodářském A území jestli. samozřejmě ty lesníci dneska vidí, já už jsem to tady vzpomenul, že ty přírůstky v tom lese, jak si nám degradují, jsou trošku jiné, než byly před 200 lety a je potřeba se chovat způsobem, který tomu bude odpovídat. Posloucháte 20 minut s náměstkem ministrině životního prostředí Tomášem Tesařem. Podle starosty Krásné lípy Jana Koláře a mnoha dalších nemusel oheň České Švýcarsko devastovat tak silně, kdyby v jádrových zónách nebylo ponecháno dřevo napadené kůrovcem. Má pravdu? Já si to netroufnu úplně takhle posoudit na tom konkrétním místě. Nicméně je asi potřeba říct, že kůrovcové dřevo, které bylo ponecháno na místě, je nepochybně materiál, který hoří, hoří způsobem jako každé jiné suché dřevo. Na druhou stranu té dynamice toho požáru úplně zásadně nepřispívá. Ta dynamika je paradoxně daná těma zdravýma stromama, tím, touto, tím jehličím, které je plné pryskyřice a terpenů. A to, když vzplane a foukne do toho vítr, tak ta ohnivá koule při obrovské teplotě prostě skočí 200 metrů a tam to znova zapálí. Čili je to samozřejmě jako záležitost, kterou já si spíš myslím, že je potřeba posoudit z hlediska možnosti hašení toho požáru. Tady, tady asi pokud v tom lese je ponechané k zedlení dřevo, tak při prostupnost toho terénu pro případný požární zásah je velmi komplikovaná. Na druhou stranu je potřeba říct, že geomorfologie Českého národního Eh, parku České národní, eh, Českosaské, Švýcarsko, pardon, omlouvám se, je daná tak, že, že, i kdyby jsme chtěli v některých těch pozicích to dřevo o tam dať vynést, tak jsou to obrovské náklady. Tam jsou neprostupné rokle, tam, tam skutečně ten zásah i kdyby tam to dřevo nebylo, tak by v některých případech nebyl možný jinak než ze zhora. Podle Jakuba Hrušky z Ústavu výzkumu globální změny akademie věc se lesní požáry povětšinou nešíří přes stromy, ale půdou. Vy jste o tom ale na začátku, myslím, mluvil, že, ty, vlastně, že hoří ta vrstva suché hrabanky. Ale ty lesní monokultury jsou takovým událostem náchylnější, rozumím tomu správně? Tak ta lesní kultura samozřejmě, opět pokud je to čistá jehličnatá monokultura, tak tam vzniká lesní hrabanka trošku jiného charakteru, než pokud je ten les ten smíšený nebo pokud je, pokud je to čistě lisnatý les. Opět říkám, nejsem odborník na šíření požáru a nechci se k tomu nějak silně vyjadřovat. Jenom určitě platí, že když ten les je z hlediska biodiverzity bohatší, když se blíží tomu přirozenému stavu, tak pak je odolnější. To platí obecně a platí to nepochybně i ve srovnání s tím, co dneska vidíme v těch přeměněných vysázených lesích v Českosaském Švýcarsku. Podle biologa Vojtěcha Koteckého z Centra pro otázky životního prostředí Univerzity Karlovy byly oblasti postižené kůdovcovou kalamitou tak rozsáhlé, že při důsledném vykácení napadených strům by vznikly tak rozsáhlé holiny, odkud by se splachovala půda, že vlastně je to neřešitelné, nebo na to se chci zeptat, co s tím, jaké to má řešení? Tak v principu Národní park se zřizuje proto, aby jsme tu přírodu spíše pozorovali, než jí říkali, co kde má růst a co kde má žít. Ne, protože, jsme, protože jsme samozřejmě na území, které je přetvořeno, kde se hospodařilo s výjimkou, ale možná některých částí právě takhle nepřístupného terénu, je tady potřeba říct, tak k tomu musíme přistupovat trošičku citlivěji. To je nepochybně pravda. Je pravda, že po požáru ta příroda, to území, já už jsem to tady vzpomínal, obnoví do přirozeného stavu a navíc ho bude obnovovat do toho přirozeného pozměněného stavu klimatickou změnou. Takže tohle je příležitost pro Národní park samozřejmě. My máme v Českosaském Švýcarsku území, které je vyhořelé, poměrně významné. Je Třichovic, 16 hektarů. Je to z roku 2006. Dneska, když se tam turisté jdou podívat, tak tam opravdu jakoby roste, roste už to, co v úvozovkách si příroda přeje a má tam růst a nepochybně tenhle ten porost do budoucna bude odolnější. No ale v Národním parku České Švýcarsko bylo zatím divoké přírodě vyhrazeno 16% území. Pokud mám správné informace Měl by se tedy ten podíl podle vás zvětšit? Tak každý národní park má nějaký cíl, horizont. Tím cílem a v, naš v našich českých podmínkách je samozřejmě ten cíl velmi, velmi dlouhodobý, tak je to území k ponechané samovolnému vývoji zvětšovat. Na druhou stranu to samozřejmě nemůže být na úkor toho, aby, aby si byly ohroženy v tomto případě požárem teda někde majetky. To je potřeba samozřejmě do plánu péče národních parků, tohle jak si velmi významně vzít v úvahu. My to v úvahu bereme, jak jsem tady říkal na začátku, v národních parcích jako v jiných lesích hoří. Je pravda, že koncentrace turistů na tom místě prostě způsobuje, že v některých místech hoří častěji než, než v jiných. Je, je, potřeba s tím počítat. Určitě ten stav, který dneska nastane v Českosaském Švýcarsku, bude poučením pro to, jak postupovat v těchto případech dál a nejenom co se týká živé přírody, ale i případě technologie hašení a jak reagovat v případech zahoření v budoucnu. Ve 20 minutách radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus mluvíme s Tomášem Tesařem, náměstkem ministrině životního prostředí. Když jste řekl, že se můžeme poučit z, toho, co vlastně teď můžeme sledovat v přímém přenosu, jak, jaká poučení z toho plynou? Třeba jak ochránit majetky? My jsme na to na začátku úplně neodpověděli. Nechybí třeba právě bezvegetační ochranné pásy, které by tomu šíření požáru zabránily? Ty se osvědčují, ne? Tak opět, to je otázka na odborníky. Nepochybně já jsem měl tu a teď to zní možná špatně, ale štěstí, že jsem viděl v britské Kolumbii, kdy hoří hory. To je něco nepředstavitelného. Samozřejmě ta dimenze odpovídá dimenzím, dimenzím Kanady. Tam žádné pufrační zóny nebo prostě nepomáhají. Jak jsem tady řekl, pokud je ten vítr opravdu silný a je tam pro ten oheň ta potrava plná, plná té pryskyřice, tak to byste tu zónu musel mít teda na všechny strany a poměrně výrazně v řádech 100 metrů. Čili je potřeba udělat ty opatření, ale úplně 100% tomu zabránit nepůjde nikdy. Já si myslím, že jedním z věcí, která by se měla dneska vážně zvažovat, je, jaké prostředky do budoucna Česká republika a jakým administrativním způsobem je schopná nasadit rychle v těch rizikových oblastech. To je nepochybně jedno z poučení, protože v tom území Opravdu v některé části je možný hasit a velmi intenzivně pouze, pouze ze vzduchu. Dneska vidíme ty dvě kanadské letadla, které jsou schopné z jezera Milada nabírat po 6 po hektolitrech a, a za pár minut to tam někde prolejvat v těch, v tom území. To je určitě poučení a, a tady, tady, tady se hraje o čas. Čili i tohle je potřeba vzít v úvahu a, a pracovat na tom. V srpnu 1842 byl přímo nad Pravčickou bránou požár, který měl 180 hektarů. Čili, vy už jste o tom mluvil, že v Národním parku nebo v těch oblastech zkrátka hoří, hoří tam pravidelně. Ptát na to, jak zachovat Národní park, aby tam nehořilo, asi tedy nemá smysl. Musíme se s tím smířit, že čas od času k tomu dojde. Tak nepochybně. Minimálně díky té bouřce. Já jsem optimista, věřím, že lidé budou stále zodpovědnější a zodpovědnější a, a nebudou si chtít udělat bouřky Prostě večer u táboráku v Národním parku, jako v jakémkoliv jiném lese. Nicméně, asi to ještě nějakou, nějakou dobu bude trvat. Těch, těch, požárů, jak jsem říkal, jako minimálně v národních parcích jsou za rok řá, řádově desítky ve všech parcích dohromady. Ten přístup k tomu zatím byl takový, že se podařilo zabránit těm dramatickým požárům. Dosavadní největší požár nebyl v Národním parku, byl u Hodonína v hospodářském lese, schořilo tam 200 hektarů, možná si to posluchači pamatují, a také z toho, jak si se udělalo nějaké opatření, jak s tím pracovat. A bylo to v rovině, bylo to prostě někde na otevřeném prostoru, kde zase ta hasící technika je trošičku jiná a možná, možná byla intenzivnější. Biolog Přemysl Bobek z Botanické ústavu Akademie věd, který se zabývá požárovou ekologií, tak potvrzuje vaše slova, že pro přírodu ten požár vlastně není žádnou tragédií, naopak příležitostí. Můžeme zkusit vysvětlit, v jakém smyslu příležitostí? Tak požár Přesně tak. Požár je přirozená věc v přírodě. Ne požár zapálený lidmi, ale požár zapálený přírodními procesy. E, ta, pro přírodu je to jedna z možností, jak to území obnovit e, popel e, z požáru, stejně jako například popel po výbuchu sopky, Je tou nejúživnější možností, jak vlastně nabídnout přírodě nový prostor pro změnu. E, Konkrétně v Československém Švýcarsku byly brány sondy, když vznikal park. A je doloženo, že od konce zalednění v postglaciálu v těch ty skály vyhořely zhruba tisíckrát za deset tisíc let. Čili objektivně jako na tomto území prostě prošlo touhletou z našeho pohledu dramatickou změnou. nicméně ten přírodní proces sekvoje ve Spojených státech, to dokonce používají jaksi k rozmnožování tyto stromy, ty požáry. A jsou území, které jsou mimo samozřejmě Evropu, aspoň co já vím, hlavně teda ve Spojených státech a v Kanadě, kde dokonce jakoby v národních parcích zapalují a snaží se jakoby zkontrolovaně a řízeně udělat požár, aby zabránili případně nějakému nekontrolovatelnému šíření. To my si ve střední Evropě samozřejmě dovolit nemůžeme, ale když se ptáte z hlediska přirozenosti, tak příroda s ohněm pracuje a pracuje s ním efektivně tak, jak nejlépe umí. Čili co s tím současným požářištěm, jednoznačná odpověď zní zanechat ho vlastnímu osudu. Ano, pokud se bavíme o území Národního parku, tak jednoznačně. A jak dlouho tedy může trvat, než se vegetace v místech obnoví, abychom to pokud možno třeba ani nepoznali? Bude to rok, dva, tři, pět, deset? Tak já jsem tady vzpomenul, vzpomenul ten požár u Jetřichovic, u Mariny Skály to bylo 2006 a dneska tam roste porost hustý, jsou to pionýrské dřeviny, ta příroda s tím pracuje poměrně systémem, který my už dneska známe, dojde k zakrytí té plochy, zastínění, aby se tam udržela vláha, ty pionýrské dřeviny, bříza a tak dále, jsou schopny 20-30 let na tom území poskytnout tenhle ten kryt a tím pak prorůstají někde ty listnáče, ty dlouhověké stromy, který tam vytvoří ten přirozený smíšený porost. Už dneska je to vidět. My víme a určitě jsme schopní dneska natvrdo říct, že za pět let to území bude zelené, nebude tam samozřejmě vzrostlý les. Ten les v té nejvyšší plné kondici, to jsou řádově desítky let, ano. nepochybně. My jsme asi dost nezdůraznili, že na vině je zejména to současné dlouhotrvající sucho. Ano. V tom smyslu můžeme a asi musíme se adaptovat na klimatickou změnu. Nepochybně, nic jiného nám nezbývá. To není debata o tom, nakolik to způsobil člověk nebo nespůsobil člověk, to je debata o tom, pokud hmm. chceme existovat, pokud chceme dosahovat stejných hospodářských výsledků v zemědělství, v lesnictví, no tak musíme na to umět reagovat. A tady je klasická ukázka toho, že ty, ty smrčiny, ty monokultury, které byly schopné odolávat ještě v nějakém stavu před 50, před 100 lety na těch pozicích, tak dneska to nemají šanci dát. Pískovcové skály, když se vrátím do, do Českého Švýcarska, pískovcové skály jsou suché, ta voda se tam neudrží, tam prostě přirozeně smrk opravdu nemůže být s výjimkou nějakých opravdu vlhkých, uzavřených roklí. Ten smrk živoří těchto podmínkách a je potravou pro toho kůrovce snadnější než smrky, které jsou v kondici, které rostou tam, kde mají. Takže v tom parku zkrátka nechat vegetaci, aby se obnovila v tom přirozenějším, možná i odolnější podobě. Ano, a bude to pro nás příležitostí zjistit, jakým způsobem máme postupovat v těch hospodářských lesích. Mm -hmm. No a obecně máme na to už poslední necelou minutu, jakým způsobem ministerstvo se snaží bojovat proti suchu. Tak ministerstvo nebojuje proti suchu. Ministerstvo samozřejmě dlouhodobě, já jsem měl tu příležitost už v minulém čase, jak si Říká, že je potřeba s tou klimatickou změnou, jak si, že se jí musíme přizpůsobit. Jedna věc je proti ní bojovat a druhá věc je se jí přizpůsobit. To přizpůsobení jsme schopni udělat rychle, s tím bojem musíme, nesmíme to také vzdát, ale to je běh na dlouhou trať. A já jsem optimista, já věřím, že dneska lidi už všichni vidí, že opravdu se s tím světem, co se týká teda klimatické změny, něco děje. A, a i nová generace chce žít tak, jak jsme žili my. To byl Tomáš Tesa. Tomáš politický náměstek ministrině životního prostředí za TOP 09. Děkuji za rozhovor. Naschledanou. Naschledanou. Příjemný poslední dalších pořadů vám přeje Vladimír Kroc.